ty šachtice tam, tam byla vodárna, měli tam vodárnu. Mm-hmm. Stojí, taky se podívat tam na to. Tam má Jovanem, jestli to nejde, seš do té vodárny. Mm-hmm. No ne, ona tam má je asi, no? Jestli se to točí, jo? Jestli to není že to může být docela dlouhý, no? Že prý než se vrátil, tam to je ta hluboká jako hrom. Tak to trvalo pár minut, než se vrátil. A tam vlastně byly, asi pamatuju, skutky. Tady nebude nic. Tady to si bude. Jediné, že by to išlo do té budovy tam. To je nějaká budova? No to bylo jako budova. Pojďte sem ke mne. Zdení! A co tam bylo, nevíte? Nevím. No ale rozhodně to patřilo k tomu jako. To je ještě původní tadyhle. No. To mě rozchodil z toho. No, jaký debil za. To je ještě původní. To je ještě červený kamen jako, ten je vzácný. No právě no, tadyhle dole koukám no. Základy a to. No, nevím, červený kámen, to je vzácnost jako. Toto jsou všechno šamotové cihly, no má ještě poctivé dělané. Tady byl věz, ty stromy tady nebyly samozřejmě. To bylo. Bylo čistý a no. Takhle se přijíždělo v té vile. Pan Tenhoff, nebo to měl takový. Paťa. Ne, nevím, já nevím. Pan Tenhoff. Tady byl takový odpad, takže toto muselo být nějakým způsobem propojené, protože tam ta silnice taky byla. Určitě, jo. To nevím, to vůbec nevím, že tady něco takového je nějaká budova. Pojď sem ke mne. Sáro. A tady sídlilo. Sáro. SS komando, no. B5. No. To je hajzlý. B5, no. To bylo... Deska cylindrovka. Bylo gestapo, bylo kodování. A vedla telefonní linka vedla z Litoměřic z Richardu až do Berlína. No. A ty můžou být v té levé části Richardu, jak je to odstřelený. To všechno tam může být schovaný. To nikdo neví, protože se tam vlastně... Oni tam uložili radioaktivní odpad. No. To má 4 patra nebo 5 patr, to má... To je ve dvojce. No. Nebo jiné, co si tam odkládali, nějaké opadné. Ne, něco tam taky dávali. Něco tam taky, hele, taky tam bylo. No a to my vlastně nezjistíme teda. Přesně. My nevíme, jak... V okolí stupni se stáčí ta chodba. Jestli o 50 nebo 60, tak by to odpovídalo někam směrem sem, jakoby. No tak tady je ta nitka. Tady takhle dolů. Že došel k nějakému okýnku a že snad u nějaké jimky. Jo, co tam popisoval. No tady to je bazén napadlo, že jo? Co si to zvlášť, bazén zvláštní? No jestli... Ale je to v té době. Jestli to vedlo až sem? Jo? Potom. Jestli to vedlo až sem, ta chodba, tak je to hodně dlouhý. No je tady aha. Je tam bokínko, že jo? Mm-hmm. No tak jsme tam, no, to je ono. Ano. Je, ono. Je to ono. Je to ono. To ono, a tady ta jimka je zasypaná. No. A to nemá vůbec cenu tam líst. Tak já točím z tohohle profilu a to bylo vidět. Ty takhle na ten panel a takhle to... Tady to je, no. No, přesně. No je to ono. Tohle jimka nebyla. Tohle to byl výstup ven. Ano. To je na jimku až moc... Záleží kolik? Až moc podezřelý. Má tam kamera, uvidí, no. Jo, máte tam. Jo. A je to...